Hi-di-di-di-di-hi-di-di-di-di-hi-di-di-di-di-ho. Tak jak jsem slyšel, povídám, ani slovíčko nepřidám. Ani slovíčko, ani beránka, jíčko vovčičky, pase Mariánka. Nad řekou v lesíčku, na pěkným vršíčku, stál královský hrad. Věže s práporečkama se nad střechama ježily, těžký vrata vesele mrňoukaly, hale barevný vokínka byly slepý, pavučinama kříž na kříž potažený. Tam vostávala prikyta, holka jako sojka, teky tak prosto řekla, teky tak zmlsaná. Máma ji humřila a tak v tom hradu žila sama s tátu. Rikitičko, korotičko, staví. Rikitičko, popeličko, protřívočka. No, staví, Rikito, bude pomalu polodne. Už jsi snídala? Snídala. Perník ho podmáslí. Nikdo mě nic jiného nepřines. No, a kdo pa tě měl obslužit? Koho pa si čekala? Co? Opa si čeká. Staví lenochu v opu slože, jdem na ryby. Kde pa máš boty? Buď to jsou za dveřma nebo za halmaru. Sama nevím. No, to je mě hospodářství. Mám jasno tvý botučí dohromady shledávat. Vyskoč slože v oblejce, koukni se po botách. No. Jestli je nenajdeš, zavízdám na ně tak zvostra, až se jim vrzací kůžičky od sebe rozlepí. Sváně, táto, zavízdejte. Nepřij si mě, však já tě naučím pořádku. Botičky, kde paste, ohlašte se. Tady, strýčku, vysvobojte nás. Pojďte sem, se zdraví nebo potrefený. Hachy, strýčku, zleje. Levý kramflíček uražený. Pravá špička prokopnutá. Žádný zastání nemáme. Hold, budete mušet ševci do správky. Škoda vás, botičky. O jarmarku jste svítili jako zrcadlo. Víčku je z vás. Veteš. Pospěš, Brikito. Na plotně není ani šňupec jídla. Často chytí žmaneček, sebereš pár ostružin, no, a budeš mít to zakusnout. No, tak kde pak máš žmaneček? Buď to je v sudu, nebo za dveřma, nebo hustodně na roubení, sama nevím. Ty jsi hospodině, mám já snad v halmarách krámovat, abys tý nádobí na světlo povytahal? Čerstva najdi žmaneček. Jestli ho nenajdeš, húknu tak zostra, že mu hrnčený houško samým leknutím zalehne. Sváně, táto, houkněte. Ráda bych vás slyšela. No, nepřij si mě. Hlas mám mocný, jako zvon. Čbanečku, hřepasi, vohlej se. Ach, jich strýdo, je zle. Hubička nakřáplá, dingo je puklý. No, zavoláme dráteníka, možná, že tě vyspraví. Škoda je tě, cbanečku, vo jarmarku si svítil jako jablíčko. Ičko je z tebe starý ksáp. Jdem, Rikito, už na tebe díl nečekám. Jazyk se mě krůtí hlady. Hučeš si vlasy, jdem. No, kde pa máš
Zeben. Možný dost, že pod poštářem. A nebo v šuplátku pod zrcátkem. A nebo v některý sklenice. Sama nevím. Že tě není hamba. Mám já se snad párat s tvýma cingrlátkama? Královskou haloveckou čest hlupost máš pinit? A ti řebe, jestli ho nenajdeš, zahromuju tak z ostraha, že tý parády na zem se sypu. No, držím slovo. Sváně, táto, zahromujte. Jsem zvědavá. Nehraj si se mnou, nevíš, co dokážu. Praha, brudky, Zebínku přihlašte. Tary, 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 strýčku, vysvobojte mě. Cihlička mě vejpůli rozlomila. Ovej, ovej, bída se na mě tlačí. Slepovat tě, chudáku, nebudu. Zachráníš už. Nemůžu. Ale koho bych chtěl zachránit, to si ty, Brikito. Tebe bych chtěl z nedbalosti vysoukat, na dobrou cestu postavit. No, pověz mi, divče, kam pa se otočíš, až já tady nebudu? Tak si počneš. Já se vdám, táto. Ženichů bude jako máku. Ale jaký jich? Tvůj muž, aby rozuměl práci na poli, ve chlívu, v lese. No, a kde pa ho najdeš? Znáš ho? To, co rozumíš, že neznám. No. Ale až přijde ten pravý, tak si ho vemu. Jen když budeš je tu podobný. Kdyby to zítra bylo, vyvdám se. Tak tepřivě uvidíte, kdo je Brikita. Když teda takhle myslíš, tak tě víc u sebe zdržovat nemůžu. Borevřem vrata všem ženichom, hajt se představí. Můžeš vybírat. Budu tě radu vždycky nápomocný. Král z dutokapes odvírá svůj hrad a vítá s celou Brikitou každýho počestnýho nápadníka. Věreš? Věreš? Huva, huva, huva! Tak víš, chceš ven, co? Tak by si rád. Tady nesu královská milosti princezně krotkýho stehlíčka. A vás jdu poprosit, abyste mě dal svou dcerušku Brigitu za ženu. A krupice, dobot, to je novina. Tak vy se spolu znáte? Jenom tak od vidění. Pozdravím, ona odpoví, víc nic. Ale líbí se mě, té dívče jako pro mě dělaná. Milý, co tady bude houraz? Ne, že bych tě nepsal, ale Brikita je jiná, než jsou druhý dívčata. Vyrostla bez matky, nedá si od nikoho poručet. Vždyť já jí nechci poručet. Možná, že jí dobrým slovem oblomím a pořádnému životu vycvičím. Co pak o to pokusit se můžeš? Ale chlapče, opatrně, opatrně, jak jí poprašíš, začne se mu trhat jak špatně osedlaný řebec. Ale díte. Je uminuta. Je prchlá a hlavně tuze hunáhlená. No, co umíš? Všecko možný. Husy pást, na zajíce boka klást, bažanty třílet, ryby lovit. No, schopný by si bůl. Zvostaň tady u nás. Najdi si nějakou práci, ale Brikitě se na oči ze začátku. Moc nestav. Drž se zpátky, než si na tebe přivykne. Strýčku, máte dobrý nápad. Spróbnu to. Buch, buch, buch. Datel ťuká na hřebíček, buch, buch, do dřeva, ťuká do dřeva. Datel ťuká na hřebíček, kam se schoval z lesa klíček, buch, buch, do dřeva, bure obleva. Buch, buch, buch,
Brigito! Co koukáš? To je královská hra? Aha. Hele, Venco, vyčisti mě boty. Juva! Juva? Ach, jich, Venco, ach, jich zleje. Nebojte se, botičky, budete znovu tancovat. Brigitičko, holubičko, hned jsem s nima zpátky. Venco, Venco, přetrhli se mě pedličky. Navlíkni je. Ty máš prapodivnou okrasu, pedličky z brambor. Brigitičko, kopřivičko žhavá, čím pa mě ještě uhostíš? Hyn pod oknem je miska se šlejškama. Nakrm se. Vida, hold, moudrý mu napověz, hloupý ho trkni. Milá jabuňko, jsme na tom oba stejně. Tebe mráz pálil, mě radost popelem lehla. Co pa tam děláš, Venco? Co pa si šeptáš? Koukám se. Strom jako pana a větve jedna rána. Nepohoda nás sužuje, Brigitičko. Ale my dva se nedáme. Veď, jabloni. A kde pa ty, Venco, vlastně spíš? Všudíš. Kde se dá? Kámen pod hlavou. To je mý poležení. Proč pahutek? Tak divnýho mladíka jsem doposavať nepoznala. Do čeho pa se mi tu míchá? Co pa mu na mým stromečku záleží? Hajdy di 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 ho, hajdy di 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 ho, sedí myška na trní. Co pak postonávám? Sedí myška na trní, má botičky chatrný. Hajdy di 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 ho, pomůžu jim záplatou. Hajdy di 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 ho, hajdy di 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 ho, di di ho, di di ho, di di ho, di di ho. Už jsem boty opravil. Na půl nebí mouku přesíl, podlahu vydr, hrad je zase jako klícka. Brigitinko, fiarinko! Ty jsi hajem motovidlo, Venco. Brigitičko, bodláčku žahavý, do čeho pa se teď převlíknu? Hyn na plotě vysí Londrákovo kajda. Hajaj, vida. A kdo se moc ptá, moc se doví. Brigitičko, vosičko pichlavá, celý stavení svítí novotou. Enom tvoje světnička je jako dudkovo hnízdo pusmětá. Nepustím, hosty nepřijímám. Vždyť já nejsem host, jsem domácí. Vodu tě nanosím, setřeme z futýrek prach, ty mě pomůžeš, nota. Na to jíčko nemám čas. Nic nebudu stírat. Nejsem děvečka, abych se špinila. Řeknu tě, když je někdo paní, nešpekulíruje, jakou vodičkou si líčka našmírovat. Nespituje ho v okýnka, jestli se nějaký ženich blíží. Ale zaskočí do kuchyni, bochomejtne se v chlívě. Pojď, já tě všecko naučím a ukážu. Ani mě nenapadne. Jen si jdi, jdi do ty svý bůničky. Hustel si v roštičku, podělkuj. Já tě zbraňovat nebudu. Jsem Brigita, královo dcera. Vím, co se sluší. Tak ty teda mý dobrý rady nepřijmeš. Nepřijmu. Je to tvý poslední slovo? Poslední, víc nemluvím. Dobře, překážet tě nebudu. Ičko, ty buď zdravá, Brigito. Co? Jen si jdi, plakat pro tě nebudu. Zelený rozmarín, muškátový květ, míluval jsem tě víc než svět. Míluval jsem tě víc než svět. Míluval jsem tě víc než svět.
Ta, co jsem tě říkal, Venco? Hreba Brikita, to neoblomí ani na polí, jo. Prohrál jsem, strýčku králi. Ty, Venco, pojď sem. Musím tě za službu vyplatit. Ale kapsu mám prázdnou. Zostanu tě dlužníkem. Jako by se stálo, královská milosti. Neporoučel jste, nemusíte platit. Beru všecko na sebe. Půjdu zase tam, odkud jsem přišel. Ach jo. Brikitičko, korotličko, zavři okno a přiloď do krbu. Nezavřu a nepřiložím. Není to má práce. Brikitičko, korotličko, bude pomalu položne. Pojď jíst. Hole. Co zdycháš? Venca je za horama a dej už mu konec. Řeknu ti, když je někdo paní, nespituje huvokínka, jestli se nějaký ženich blíží, ale zaskočí do kuchyni, vochomítne se v chlívě. Venca, ten husopas. Neznámý princ se okázal pod lesem. Tati, honem! Odevřete truhlu! Jsou tam ty bálový šaty! Přistrojím se! Jakuba, mi chceš dělat parádu? Ty tě musíš vyspravit! Ale na tolíčko nemám čas, táto! Vyberte ty nejlepší šperky, pokrášlím se! Taky pa šperky! Za poslední jsme pokryli třechu hustoroli. Hustroj se, humí se jako vždycky. Ještě nevíš, kdo k nám jde a jaký má. V humysle! Ale co? Neznámý princ se blíží k řece. Hus se brodí řekou. Ještě, že mám než jednu divčku. Do posavače nevdává, ale obrátila by celý dům. Zhůru nohama. Tatíčku, tu jsem. Kopa to vidím, kopa to nám jde. Bryky to dívče zlatá, co si to na sebe navlíkla. Kopa si se to zmalovala. Sunej to dělu. Nesundám, táto. Všecky dívčky se tak strojí, proč mám bych já měla chodit postav. Ale ty fanfrnochy, co se za tebou vleču. Dej mi nožíky, já tě sukni drobíček zarovnám. Ne, sukně je dobrá, sluší mě. Ale já nepřipustím, aby má dcera bůla lidom pro blázny. Buď to se převlíkneš, nebo tě sukni hucínu. Ne, táto, prosím vás, ne. Mluvím, sukni sami, sukni. Drž, ale to jíče. Drž. Ti mě koukají kalhoty. Ičko, je to dopravý. Běž ke studni a odrhni si tvář hlavně pískem. Už je pozdě, tati. Ženich je za dveřma. Urozený princ Dalamánek. Vítám tě, vítám, vzácní hosti. Co děláš? Japa se máš. Co dělám? Japa se mám. Nic nedělám a dobře se mám. Žiju si jako pán z Nemanic. Celý týden nic, v sobotu to roznáším a v neděli nemám zač utratit. Ty si, mně se zdá, pěkný filuta. Co pa páni rodičové? Zdraví.
Jo, zdraví. Náš táta ten na paloučku rozustírá a naše máma do řešátka zlato sbírá. Hubičku máš, jak se patří proříznutou. Proč? To prosím, zátní hosti, sedni za tabuli. A to já si sednu. Tak, princi dala mámku. Rybí polívka s íkrama. Taky ji ráda jíš? Když si sedneš za stoleček, zavři pusu na zámeček. Drž se jako slušný host, ináč polkneš rybí kost. A depá, to já nepolknu. Tak jen si posluš, nic se nehoupej, pej. Já tě přeju dobrý chutnání. A dneska máme čtverečky s huzeným, jak vidím, povedli se. No jo, povedli. No jo, a výborný. Jen se nehudu, schlamstidlo nedojedený. Venco vystačil drobíček a ty se celým kastrolem nedosytíš? Pravda. Náš zámek není tak velký, jako váš hrad, ale v jídelním sále máme okolo krbu obrazy. Obrazy? Haledi. Jsou na nich prach dětkové a prach báby celého našeho rodu. Všechny podoby jsou tuze krásný, ale ty jsi, Brigito, ze všech nejkrásnější. Říkáš to poprvní, anebo tou poklonou probíruješ každou dívčku? Dávám ti svý slovo, že poprvní. Víš, Brigito, kdyby si bula mou ženu, to by bylo krásný živobytí. Trhála by si kytky a víla věnce. A co pa v zimě? V zimě by si seděla u ohně a jídli by jsme sami dobroty. A depa je bemeš? Depa by nás podpořil. No, přeci můj táta. Aha, tvůj táta, přineseš věno. No jaký pa věno? Teď já žádný nedostanu. Mám peřinu, nějaký rendlík. A to bude všecko. To lary se nám rozkůleli. Pole, krůpy, potlukli. Jsem chudá nevěsta. A co pa jídla? Jídla je u vás dostatek? Ani pomyšlení. Posledního íkrnáče jsme vylovili z rybníka na dnešní polívku. A na záprašku jsme si museli ždibec másla vypučit. To jsem nevěděl. Takže dneska už nebude nic víc? Dočista nic. V komoře zvostálo drobet bramborových knedlíků se zelím. Na večeři se předloží houkrop s chlebem a zapijem vodu. Vodu? Hasáně borový, to jsem přišel k vědenýmu krámu. Darmo jsem se štrapicí růval. Já už musím domů. Máma poručila. No. Tak buďte šťastný. Horeše. Brigito, dívče zlatá, ještě se na tebe k čestí neusmílo. Hol to nebul. Ten pravý. Co se stálo, to se stálo. Možný dost, že po druhý budu šťastnější. Jednou přijede kuň v čabrakách lemovaných zlatýma třásničkami. A na tom koni bude můj ženich oblečený do herbáku. Dejte mi křesílka pěkně polstrovaný, halože z nebesama. První snídaně v 9, druhá v 11. V oběd ve 2 hodiny popolodní, první večeře v 6, druhá v 10. No,
Trůličku postavte na stoleček. A dejte pozor, hají se mě nepřevrátí. Ty budeš nějaký čistý vtáček, takovýhle kvítko jsme tu ještě neviděli. Já patě říkají. Já jsem princ Gracián. Hajta. Milý Graciáne, srdečně tě vítám. No to se rozumí, že se vynasnažíme tvý přání vyplnit. Jenom předesílám, že u nás dodržujeme památný zvyk, že každý host, který nás navštíví, snídá, obědvá a večeří to, co si sám hulovil. Oh. Budeš svolný? Třílím naisto. To vidím. Milý Graciáne, zítra ráno vyrazíme spolu na zajíce. Spí jako o půlnoci. Budu na něho mušet z ostra. Graciáne, jen přived zajíce, ne halmary. Stojí, Graciáne, slyšíš? Jerem na honbu. Někam šneporu, nemám košily. Hedepa je košile. Strýčku, podíte mě jí. No jakou pak, kterou pak? Vem si tu včerejší. Nemůžu. Má utržený krajzl. No to, tady máš nějakou zelenou, vem si jí. Nechci, nemá všecky knoflíčky. Ty můj králi slavený, tebe habriky tu dáli dohromady. Stavit, Graciáne. Už se nesmíme ani minutu omeškat. No, teď já se musím ze všeho nejdřív voholit břitvou. Depa mám volí. Na vlasy. Možný, že tu v té flaštice? To je pomáda na fousy. A co pá tu v té? Depa, to je jelení lůj. Gracia, než těho vyskoč z posteli, jdem nahon. No pak, jsi mužský, nedej se zahambit. Teda, já bych možná i vstál, ze všeho nejdřív si musím nakroutit lokny stříčku. Podíte mi žavý uhlíčko a měch, želízko je v truhlice. Buď to pojereš se mnou jako lovec ze zbraní, anebo zůstaň doma a spí. Hole, snídat a obědvat budeš, až se vrátím devu. Sadila jí má mamíčka. Co já jí pamatuju, měla po každý tuze moc jablek. Letos na jaře byl strom jeden květ, ale přišly mrazy, květy zčernaly a na stromě se urodilo jedno jediný jablíčko. Vidíš je? A vidím. A utrhnu si je. Nebo považ se, to je mamíčino jablíčko. Žádný nemá právo je utrhnout. Právo, neprávo? Mě nikdo poroučet nebude. Zatřesu stromem a máš je dule.
opovaž se, nešahej na ně. A just tě neposlechnu. Jablíčko je červenoučký, kulaťoučký, sladoučký, chytej Brigito. Neházej s ním, pokud je vydýděně. Nevydám, sám je s ním. Stopečku, vykroutím bubáčka, vykousnu, pochutnám si na něm. Ne, vydej mě ho, nejsi hodný. Koukni, já tě je teda vrátím, ale musíš si je sama vylovit. I ty mezuláne jeden, tak to provod s maminčino jablíčkem. Tak. A už ti je nevydám. Však ty mě je přeci dáš. A nedám. Hadáš, aby si věděla, já si teda vemu to jabko i s tebou, cukej se jak chceš. Co to děláš? Jak já budu pískat. Už mě kobylečko moje, zlata. Já se žádnou frfničkou párat nebudu. Chyťte mě ji. Koukněme se na paňáčka s navoskovanýma pouskama. Japa, ty si troufáš naší Brigitičku ohružovat. A Kajapa, to se mnou mluvíš? Víš, kdo já jsem? Já jsem princ Gracián. A já jsem Husopa z Venca. A nebojím se tě. Páč takový pápěry vyprovodím z domu dřív, než dvakrát mrknou očma. O to i čas mys. Budu si stěžovat. Koukej, hať si venku. My tě tu nepotřebujem. Očár už máš přišikůvaný. Kdyby si byl hurozenýho rodu, vyzvu tě na souboj. Cílím na jisto. Pár dní za forotěnů! Tatíčku! Kde pa je Gracián? Ale znelíbilo se mu u nás. Bůl hladový, rozmrzelý, se do kočáru hajel demu. Ale Venca se vrátil. Kde pa si se tu vzel, Venco? Mám do mě nějakou dodělávku, strýčku králi. Musím ovoce sklidit, vozechy vyloupat, zelí nakrájet. Práce až nad hlavu. A stačíš na všecko sám? Teď já nebudu sám. Mám dobrou pomocnici. Už jsme se o všem dohodli. Vore dneška děláme v páru. Veď, Brigito. Ty to víš, ty můj zlatý venclíčku. U to je ten pravý. Havuli šťastný, Brigita se při domácnosti otáčela jako čamrda. Celý hov princátek z venců vychovala. Oba rádi rozdávali, lenosti a zbytečný parádě se nikdy nehupsali. Starosti statečně snášeli. Sám sobě by mohl pogratulovat ten, na koho by se stejný potěšení husmílo. A Jabluňka? Roste až do teďka, však vidíte, kolik má jablíček. Hi-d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 i-ho, tak jak jsem slyšel, povídám, ani slovíčko nepřidám, ani slovíčko.
Ačko ani beránka, Ičko vovčičí, páse Mariánka. Páse Mariánka, hlídá hadámek, hátých vovčiček je jak pohádek. Hi di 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 hi di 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 hi di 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 ho hi di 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 hi di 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 hi di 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 ho.